Je sezóna češní a Dane, ty prý umíš vynikající bublaninu. Nebudu zapírat, ano, umím. Výborně, předvedeš nám, jak se vytváří. Víš, to nejde? Jistě. Výborně, tak jdeme na to. Budeme potřebovat třešně. Jsme samozřejmě řádně umyli. No jasně, ty jsou řádně umyli. Pak budeme potřebovat nějakou mísu. Jo, mísu zapékací, jasně. To je jedno jako. Jo, dobře. A teď ty základní ingredience. Ano, základní ingredience je to, že ty třešně tak, jak jsou, tak celý vložíš do mísy. Aha, jestli máš to pomoct. No jasně, ty jsou nejlepší. A teď speciálně. Aby to krásně bublalo. Tak tam přidáš bublinky a prakticky bublanina je hotová. Počkej, ale já jsem čekala, že to má být taková ta nadýchaná a vláčná. Neboj, až ochutnáš, tak budeš nadýchaná a vláčná. Jo, no. Podívej, jak krásně bublá. Krásný, ale čím se to krájí? To se nekrájí. To se rovnou nabírá do skleníček. Tak, jedna bublanina pro tebe, jedna bublanina pro mě. Na zdraví. Výborná. Ty nadýchá a vláčná nebudeš.